Ahoj, vítejte u další části mého let's play na hru Destiny 4 upíři. No, v minulé části jsem to jaksi nezvládala, bylo to takové fakt chaotické, omlouvám se za to. Bylo to hlavně tím, že jsem vlastně se starala o batule poprvé, což musím říct, že je to fakt těžké se starat. A hlavně obdivuju Katku z kanálu Katka hraje, že vlastně se stará o několik vlastně opaterčata a teď tam ještě možná jedno dítě. Tak jako to ju fakt obdivuju, že vlastně se o tolik malých batulátek vlastně dokáže postarat. A to ju fakt obdivuju. A mně to zatím moc tak nejde, protože... O, děkuji, že jste to stahli. Zatím tady malou Lunu vlastně koupeme. Vypadá hodně roztomile. A v dnešní části vlastně budu se snažit, aby každý se dostal mé péče. A hlavně bych nikoho nezanedbávala. Ano, jsem... hrozná matka. Ale je fakt roztomilá. Ona asi z toho moc nadšená není. Ale ona hlavně... Jo, špinavé prostředí a nechutná sanitární technika. Aha, ona je to vlastně špinavé. Podíváme se, co potřebuje. Někdo z vás mě psal pod komentáři pod minulým dílem upírů, že vlastně ji mám naučit na nočník. To určitě uděláme v dnešní části, aby vlastně už mohla chodit sama. Počkat, ono umí chodit? Ono to asi... Ale počkat, ale... učí se tady vlastně chodit? Já nevím, jakože jsem teďka trošičku... z té The Sims 3. Tam se vlastně učilo v The Sims 3 vlastně chodit, mluvit a chodit na nočník. No, určitě uděláme to, že vlastně ona je v pohodě. Takže uděláme to, že ji budeme učit na nočník. Ty máš celkem té energie dost, takže bychom tě mohli využít. Zatím jsou všichni v pohodě, no on bude za chvíli už vstávat. O, osvěna dovnost, nočník. Když se Patelota naučí chodit na nočník, už nebudete muset řešit ušpněné plenky. Jsem ráda. To nám fakt usnadní. On vlastně půjde do práce. Takže bys mohl se zbudit. No a vlastně ty by ses mohl i osprchovat. Ale jelikož jsme tady zatrasili vlastně sprchu, tak tam nebudeš moc jít. Ale můžeš tam rychle utíkat. Převleď se. Nebo to ani nebude potřeba. O, zatím mi to jde. Ona tak nechápavě, jako co po mně chceš. A, co tam má? Cáky, cáky, haha. Trocha teplé vody a mídlo. A malá je hned připravená na další zábavu. To je roztomilé. Ty možná budeš asi bez sprchy, no, kamaráde. Vlastně ty jdeš za 20 minut. Podíváme se na tvoje body schopnosti. Oni ti žádné teda nepřibyly. Ale já v dnešní části se budu pokoušet o to, aby vlastně už byl velmistrem. Vlastně minulé části jsme to nějak tak společně zkoukli, nebo teda se zkontrolovali, na jaké úrovni všichni jsou. On bude mistr upír a vlastně on bude jediný teďka velmistrem. Což mu fakt hodně blahopřeju. Mohli bychom taky poslat SMS-ku nebo jeho sestře, to není moje sestra ani vaše, ale podíváme se, počkat. Ne, nebudeme si brát dovolenou, ať hoch pracuje. Jo, ona je tady. Moc dobrý jako vztah nemají, jo, ale jako v půlce mají, ale mohli by se trošičku více zblížit. Já jsem vlastně minulé části, ať přijde, tak až se vrátí z práce, tak O, ty už nám tady chodíš. Jsi velice šťastná. To jsem ráda. Někdo mi říkal, že vlastně až bude mít druhou úroveň. Počkej, to ona má jako nočník na půlce. Tak mezi takže mezi dvojkou. No, co bychom jí ještě mohli to? Mohli bychom mu nějak jakože trošičku dát přednášku o nevhodném chování? Tak jo, budem. Tak jí ukážeme, jak se má vlastně chovat. Ona by se mohla taky vzdělávat. Ona vlastně... ona až na patácku. Jo. To by se mohla v tom upírství taky.
tak zvedneme ji. Vyhubovat, ne, to určitě ne. Spíš já bych si sobě měla vyhubovat, že jsem vlastně, oni vlastně nějak se ne, nestarala. Přitulíme se, obejmeme, ale mohli bychom jít trošičku jinam, ale tak jako pokud vám to tady to místo vyhovuje, klidně tady zůstaneme. No, co tam dáme, kartičky? Učit základní potřeby. Učit. Tak jo, ale mohli bychom přejít sem. Mohli bychom ho zvednout, ať nemusí chodit. Je, to je tak roztomilé. To si vyfotím. Tak, odstraníme diamant. A fotíme. A třeba ještě z jiného úhlu. Tak. Ten toaleťák je fakt tam super. Ale ještě úžasné, jak se objímají na záchodě. To je úplně ještě nejúžasnější. Mohla bych je pak vyfotit někde jinde, ale tak. Zničit sny. A on vlastně to... Aha, zničit sny. Jo, tak to je teda fakt hnusné teda od tebe. A tu seš její otec. Tak ji určitě ničit sny nebudeme. Půjdem s ní třeba sem. Jo, posadíme. A do holky semka. No a co uděláme? Mohli bychom si zahrát ty kartičky. Základní potřeby. Láska. Péče o batolata je odměnou sama o sobě. O, co tam má? Tam je otazník. A co tam? Budem se s ní vzdělávat. Tak jo, budem se s ní vzdělávat. Mhm, lahev. O, co? Dobrý den, přicházíme... Ne, ne, omlouváme se, ale ne. Ty kartáček? Kartáček, no. Ona to neví. Měla tam otazník. Ne, to není. Ne, tak, ne. Zase kartáček. Už je tam po třetí, ne? Ten jejich zvídavý pohled. Ona je celkem v pohodě, jo. Co tam má zase? Jo, ona vlastně má tam pořád tutu. Co bychom mohli ještě udělat? Mohli bychom, jak pochválíme ju za to, že vlastně se učí. No, pak budeme si třeba hrát. Co bychom tam mohli ještě? Ono tam je fakt spoustu těch nových interakcí, což je fakt super. Učit mluvit. Číst knihu pro batolata. Obejmeme, poznáme. Mluvit o tom, jaký byl den. A oni vlastně můžeme taky naučit mluvit, ne? Jako víc, nebo... Ale tak ona už sama o sobě, jako... Ona tam možná něco o mluvení bylo, ne? Jo, učit mluvit. To bychom mohli zkusit taky. Ale mohl by se snažit i tatínek. Že jo? On tam radši on ani nevylízá. Ale jsem ráda, že mu to neubývá, protože ta jeho slabina je fakt hroz... Počkat. Počkat doma tu. Nesmělý pian. Jo, má problém s pitím. No právě. Ale nejvíce jako mu pomáhá, když vlastně vysajeme nějakého simíka, což je aspoň pozitivum na tom. Takže mu nebudeme žádné předražené plazmy kupovat. To je úplně na něm zbytečné. Je, to tak roztomilé. Neviděla nějaký jako text příšerky SRO. Tak budeme učit. Je, oni si hrají. O, letadlo. Jo, O, hlavně jí nic neudělej. To je roztomilé. Stávej, mohl by se trošičku taky o ní zajímat. Ani se mu možná... Co se děje? Oni tam tak spí, oba dva. Mohli bychom udělat to. Jak se zároveň, akorát na jinčí stranu. Co ty? Ona je vlastně těhotná. Jo, ona je vlastně těhotná. Třetí termín se za 16 hodin. Jo, takže za chvíli budeš to. Matka.
uklidové řádění, tak jako pokud chceš, tak uklízej, jako pokud tě to baví. Ty se prosím tě převleč. Komplety. Normální. A mohl bys prosím tě změnit podobu. A tím vlastně nestrašíš. Půjdeš sem. Aha, ona uklízí takhle. A ne? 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 Tu kočičku tam nech. To tam bylo. Super. Děkujeme za úklid. Fakt děkujeme. Můžeš se převléct. No, jako to se nám fakt hodně pomohla, to musím říct, jako. By si prosím tě tady něco dělat. O, zase si někdo stáhl, děkuji. Víš co? Víš, co bychom mohli s tebou dělat? Možná by ses mohla nějak programování. Tak jo, budeš hacker, budeš velký hacker. Ty to nech. By se trošičku učit velkou upírskou encyklopedii. Co ty máš? Prý kamarádi se svým kvůli lid. Jo. Známe se. No a ty jako správný otec, který má vlastně vlastnost, nesnáší děti, jo. Tak bychom ho mohli nějak jakože, počkat, zkontrolovat batule. Hrát si. Zničit si, to nedělej, fakt ne. To ničí někomu jinčímu. Přitulíme se. Aha, on jde jako najíst. Tak jo, tak můžem. Pořádně rozjetá. Dovádění velká zábava. Máte při něm pocit, že je všechno možné? Útulný krb. Aha, ono to... Tyjo, já bych se lekla, kdyby tady začalo hořet. Co tam máme za dobrotu? To je jablečné pyré. Dal by jsem si. Programování. Je skvělé. Jak to má v té ruce? No, ty vlastně tu plazmu. Mohli bychom si nějakou teda pořídit jednu, přece jenom ještě není, jakože ještě není tma. Tak určitě si něco koupíme na sváču. Z2. Ano, Z2. Tu si dej. Když jí tvoje dcera, tak jo, to bychom mohli uklidit. Počkej, kde máme koš? Koš máme... Nikde. Tak to dáme do myčky. Tam jsem nechal samotnou, ale v pohodě. No, moc se ti to teda nepřibylo, no. Měli bychom rychleji u to. Co bychom mohli udělat? Péče u batuleta. Vykoupat? To ne. To nepotřebuje. Veselé. Učit mluvit, jo. Půjdeme učit mluvit. Tyjo, oni spolu nemají vůbec dobrý vztah. Nebo teda jakože ne úplně ideální. Jako, ty jsi fakt chytrý teda. Musím říct, že ty jsi jakože klikl na zem a čekal, že ona vyleze sama z té židličky. No. Jako inteligentní. prosím tě. Nauči mluvit. Tak. O, 2000. No, 3000 skoro. Ono vlastně už je tma, takže tobě to nevadí. S tebou. Ty bys to mohl tady umít. Mohl bys si zdat bublinkovou koupel. O, děkuji. Tyjo, ty jsi byl rychlej teda, musím říct. A mohl bys svou sestru pozvat domů. To bysme mohli udělat. Jo. Jak si vedeš? On vlastně si čí, ne? O měsíc, jo? Ty jo, ale ona už to skoro má. Počkej, to bude mít na jedničce. Kdo jí volá zas? Strašně mě kručí u břiše. Nám moc ne. A když jsme už vlastně byli v nějaké restauraci, tak nám nic nedonesli. O, na dvojce už dokonce. Ona se celkem vzdělává. Ona má jedničku. Nemá vlastně někdo to kompendium, nebo jak se to jmenuje. Jo, on má. To si schovej. Ona se bude vzdělávat. Ty se prosím tě už dokoupej. Dokoupej se prosím tě. A zavoláme sestru.
A už vám míří. Super. Kde seš? Jo, ona už je tady. Tak, pozveme ji dovnitř. No tam asi není. Tak budeme probírat klepy o sousedech. Poutalo historku. Přes ty dveře, to je super. Ale má dobrý tetování, co tam má? Ona tam má nějaké holubice? Možná. Ale je to pěkné. Vtip o politice. Schválně, když dáme třeba požádat, aby se nastěhovala, tak to už bych fakt nezvládala. Prezentovat na co tam bylo? Stěžovat si na velikost, ne? Vytávat se majetkem, schválně. Prezentovat nápad na příběh. Podělit se o tajemství. Jo, v pohodě, zlato. Tak ona je jeho sestra, tak by to měla chápat, že... společně se vyfotíme. Nebo bychom mohli udělat, aby se nám to i uložilo. Kde to máme? Udělat, vyfotit se. S. Lilith. Co ty? Jo, mě bychom se podívat. Co ona? Ty jo, no tak to bychom už měli nějak toto. Takže, s tebou. Jo, dáme ji na záchod, nebo teda na nočník. O, tam si někdo teda fakt hodně stahuje ty moje výtvory. Děkuji. Tak, nějak tak. Tak, třeba ze tři. On má zajímavý oči. Ale celkem mě připomíná tu animovanou postavu z toho Hotel Transylvánie, jak je tam ta upírka. Teď nevím, jak se jmenuje, ale hodně jí jakože podobná, jestli se jí nechali inspirovat. To fakt nevím. Ale vypadá tak. Jo, to bychom měli už... Zkusit jí na nočník. Víš co, použij radši plenku. No a uspíme ji určitě. A dobrou kamarádku, to jsem ráda. Jo. Počkat, ne od nevhodném, ale určitě, kde to máme. Uspat čtení, tak jdeme na to. A kdybychom jenom uspali, tak uspíme jenom. A na trojce už dokonce. To je roztomilé. Tak, spinkej. Jen spinkej. My půjdeme někoho vypít. Snad tady někoho najdeme. Určitě tady tuto. Zluboka. Běž na ní rychle. Chtěl by toto rychlé utíkání. Co ty? Ty se nám tady hodně vzděláváš. Už bych měla jít. Zatím nechoďte, prosím tě, paní. Prosím vás. Co dělá? Povídat si o hodnotě nemovitostí, vyprávět vtip o Sunset Valley. Ukážeme blázný pohled. No, prezentovat ne, to jsme už říkali, probírat oblíbené recepty. Ty jsi gurmán? Jo, ty jsi gurmán. A co máš do práce? Psát knihy. Tak můžeme psát nějaké upírech. Tak ať tam cvičíte. Jo, ona spí a on je celkem v pohodě. Oh, to jsem ráda, ale jako nic moc, no. Mohl by si nějakého najít nějakého upíra. Určitě nějaký bude. Aha, on je normální člověk. On... Jo, on je upír. Takže mohli bychom se s nějakým seznámit.
Sdílet upíří znalosti. A cvičí souboj. Sdílet, to už jsme asi naklikli, že? Jo, to už tady máme. No to necháme už být. Pokud upír nechce pít plazmu simíka, může používat plazmové oce, jo. Ale tobě to moc teda nepomáhá, kamaráde. To fakt jako nepomáhá. Mohli bysme mu asi už, ať jde domů, tak uděláme přátelské obětí. Jo, ono už sama, jo, tak běž, čau. By se podívat na nějaký film. A pak bychom s tebou mohli něco napsat. Prosím tě, sedni si do té židle. Posadit. Aha, ale ona teďka spí, no. Hypnóza. Nabídnout trénink, to bychom mohli. Budete teda něco dělat? Když se zdá, že nic neděláte. Jo, on už něco dělá. Ale hodně mu to ubírá. Ty ještě by to chtělo, aby si dal jeden upíří, ten cvičí souboj. Přece jenom... Kolik mu ještě zbývá? Výběr slabiny? Ne, tak to tam nemá. Ono tam něco bylo se slabinou. Aha, další. Tady bychom mohli způsobit halucinace. Obnovit životní energii. Tak jo, zkusíme to. O, super, ze Smíka Edward je nyní mistr upíru. Už je velmi blízko dosažení vrcholu upíří síly. Tyjo, to jsem ráda. Tak co vybereme? Nic, protože skoro nemůžeme. Ale můžeme jednu slabinu. Co bychom mohli? Neutěšitelná žízeň. A to ne. Aha. Co to je? Denní fobie. Smík Edward je ve dne slabší a jeho schopnosti ve dne častěji selhávají. Tak já nevím, tak třeba. No a tady. Já bych možná tady tohle. A už víc nemůžeme. Hypnóza. Někoho zhypnocuji. Už to máš? Ono se mu to nějak nevede. Aha, ono to šlo úplně do nějakého jinčího úhlu. To je zajímavé. Ty jsi v nepohodě. Pojď někoho vypít. Tady máme nějakého čerstvého simíka. Počkat. Aha. Vysát životní energii. Ty běž prosím tě domů. Ty bys mohla někoho taky vysát. Přece jenom máme večer a máme teďka možnost někoho tady vysávat. Ona odchází. Učitel by mohl být nějaký simík, který je fakt čerstvý a má čerstvou krev a všechno možné. Kde je? Teď nikdo není. Tady někdo je, ale já si myslím, že je to upírka. Ty se tady úplně ztrácím. Kde jsme? Tady odchází. To je menší lesíček. Tady vždycky je takový chuml. Nebo tady? A můžeme sklidit. Tak bych něco sklízet. Už bych měl opravdu jít. Upíří zmatení. Této knize zatím ještě Sminka D nerozumí.
Upíři jsou prostě komplikovaná stvoření. Počkat, zdrcující hři... Je tam něco nového? Ono má ještě možnost někoho tady to zrušit halucinaci. Tak jo, zruši. A mohli bychom mu ještě něco provést. Ať mu ještě můžem to. Ono už jenom zbývá kousínek. No tak nic, no. Chtěli jsme mu pomoct. Nebo teda aspoň pomoci sobě. Aby jsme vlastně měli větší tu hodnost toho upíra. No bohužel. Ale mohli bychom zase někam vyrazit ven. On má celkem žízeň. Tady je simík. Deprivace potřeb. Přikázat. Aha, on je upír taky. A co budeme dělat? Ale mohli bychom fakt do toho města. Ono tam má hodně simíků normálních, takže s kým vyrazíme? On je úplně v háji, takže půjdeme hibernovat. Ty máš žízeň. Ty běž hibernovat nahoru. Tak s kým půjdem? Asi půjdou oba dva. Tak jo. Musím se vlastně přiznat, že v tomhle parku jsem ještě v životě nikdy nebyla. Ale je fakt překrásný. Ty jo, že jsem tady vůbec nikdy nebyla. Ty jo. Tak tady je to fakt luxusní. Tam je na basket. Ty jo. Takový altánek. Na svatbu. Oh, ty jo, tak tady jsem fakt nikdy v životě nebyla. To se fakt musím přiznat. Tady je to takové romantické. Pamětní... Oh, neštěstí. Tady mám nějaké ty. Tak tady je to fakt překrásné. No, ale ještě, aby tady byl nějaký simík, kterého můžeme vysát. Ale myslím si, že tady nikdo nebude. Ale je to teda fakt obrovské. Teď dokonce můžeme i rybařit. No, asi ne. Nebo tady. Jo, tady můžem. Tak tady jsme je mohli požádat o... A, tam jsou labutě. O ruku. Páni. Zeptáme se na termín porodu. A jo, a tady bychom mohli udělat svatbu. Ty jo, no tak to jo. Povídat si o hercích. Probíhat klepy. Požádat tu sánutí na bříško. Tak by sem. Tady. Počkej, kde to máme? Jo, tady. Požádat to jen o kamarádství, snad jsem na to neklikla. Ale měl by asi už jít, možná, protože ona už je fakt, a to jsme tady ani nejsme chvilku. Ale ty labutě. Ale to by mě zajímalo, jestli je fakt pravda, jestli The Sims, nebo teda EA, vydá vlastně ten nový dodatek, který jako se možná plánuje, a to jsou ti domácí mazlíčci. Jsem celkem jakože, jestli je to fakt pravda. To by mě fakt zajímalo. Podívej, co velké novinky. No a ona vlastně, kdy porodí? Za 46, no tak asi za den. Do té doby bych mohla uspořádat tu nějakou, No, to bych mohla udělat tu svatbu. A já bych ho asi uspořádala tady. Asi ano, protože tady je to fakt pěkné. A tady. Tak to bylo super. Ale chtělo by to až
studio zapálit, protože oni, jako jsou teda píři, tak to bychom je spálili. Takže bych možná to nachystala. No akorát, teďka mě... Asi půjdeme domů, já jí nachystám nějaký ten obleček, tak jsme doma. On má žízeň. Aha, ono tady vlastně vychází slunce později. To mě nedošlo. Máme tady nějaké dobrovolníky na vysátí. Tam máme akorát netopíry. To je skvělé. Oh, nikoho tady nemáme na vysátí. Všichni jsou tady upíři, nebo tam žádní simíci nejsou, což je fakt pozitivní. Ach jo. Víš co, dej si zde tohle. Ale štve mě, že tady všichni jsou vlastně upíři. Mohli bychom si dát ještě jeden. Vy se prosím tě dívat na nějaký sladěk, prosím tě. To je úplně dojímá. Přeměnce. A ona nám tady krásně už stala. Pomoci s nočníkem. Třeba se svým otcem. S tím nemáš úplně nejlepší vztahy. Tak pojď. Ty, ale fakt nemají úplně spolu nejlepší vztahy. Ale to je její otec, ne? No, je. Jako to úplně... Musím ti zase to. Tak nauč. Ale on je hlavně napjatý. Denní fobie. Aha, takže to bude mít celý den, jako přes den. Ahoj, tohle je vážná věc. V opuštěném podzemním skladišti v modní čtvrti se právě chystá koncert. Ne. Bohužel. Co? Aha, jo, to jsou fotky, já jsem právě si říkala, co tam je. Dám ti plazmové ovoce. Dej si. Třikrát. Ještě jednou třeba. A ještě jednou. Běž číst. No, na celkem háji. Běž, prosím tě, se osprchovat. Běž hibernovat. Co ty? Bladí tvář. Říct upíří vtip. Rozradostit. No a já jí asi udělám ten obleček. Ale ještě bychom mohli ho požádat. O, na dvojce, co jsi super. Tak tam nic není. Ale ona už konečně umí, to je super. Tak to jsem ráda. Tak. Počkat, kde to mám nějaké pozitivní věci. Obejmeme. Že to zvládla. A dáme najíst. Ale ještě mohl bys předtím to tady umít. Běž. A pak půjdi zaslouženě spát. Ale teda to její břicho je teda fakt hodně velký. Už se těším, co to bude. No a zase budu vybírat z těch vašich jmen. Určitě nějaké zase vyberu. O, sendvíce se šunkou a sýrem, ňam. Bě se osprchovat. Což je, počkat, proč hoří? Proč hořela? Nebyla jako venku? A to je blbost. Jako to jsem moc nepochopila. A půjdeš možná spát. Tohle bychom mohli mu dát sem. Tohle dáme do. Samozřejmě do mikro... proč mikrovlnky? Do myčky, tak. Jako to by se moc jako neumilo. Bylo by to spíš takové neumité. Proč zrovna do mikrovlnky? Já už ani nevím, co plácám. Já bych to tady asi možná ukončila. Já bych ještě změnila ten vzhled. Tak oděv je změněn. Už vypadají, takhle vypadá Buffy. Hodně jí to sluší. Takové černé, třpitivé šaty.
No, akorát Calebovi jsem akorát změnila boty, jinak má všechno stejné. Ono mu to hodně sluší. No a tohle bychom si nechali svatbu a porod na příště. Už se strašně moc těším a jsem zvědavá, co vlastně budeme mít, jestli budeme mít holku nebo kluka. Samozřejmě budu teda vybírat z těch vašich návrhů, jsem strašně moc těším, jaké z nich vyberu. Snad to bude kluk, aby jsme měli zase trošičku změnu. Co ty děláš? Posadit? Ne, vždyť tam před chvílou byla. Prosím tě, nech ubít. Běšu, prosím tě, dát to. Běšu, loži do postýlky. Pojď. Moc se neznáme, ale tak... Jak rychle. No z toho musí mít chudák šok. Ty běž odpočívat. No, ty ju teda uložíš, ona už spinká. No a tu svatbu a porod si necháme na příště. Já se strašně moc těším a snad se vám tato část líbila. Budu ráda, když dáte like, odběr a oni se mě ahoj.